Hledáte pomoc, protože je pátek 13. a vy jste při vstávání špatnou nohou zakopli o černou kočku a cestou na zem ještě rozbili zrcadlo? Tak to máte smůlu. Já vám nepomůžu, ale psychiatr je hned vedle. Takže jo, váš oblíbený animovaný top model je zpátky a dneska, to je ten den po včerejšku nebo taky předzítří, chcete-li, dneska se budeme bavit o pověrách. Ať už jste pověrčivý nebo ne, tak už jste určitě slyšel nějakou tu pověru. Ať už to bylo jak na nový rok, tak po celý rok. 13 je nešťastné číslo, chleba spadne vždy namazanou stranou dolů, kočka dopadne vždy namazanou stranou dolů, nebo dokonce, že země je kulatá. Všichni přece víme, jak vypadá země. Jsou ale pověry pravdivé. Tak za prvé potřeba rozlišovat, co je pověra, co je konspirační teorie a co je nějaká totální hovadina, kterou někdo ze srandy hodil na internet. Rozdíl ve vzniku pověry a těch ostatních věcí je hlavně v počtu lidí, co se na to musí podílet. V prvním případě to chce většinou nějakou zajímavou událost, tisíce lidí a trochu toho šíření lidovou slovesností. Ke zrození konspirační teorie nebo totální hovadiny stačí jen jedna briljantní mysl. A to i přesto, že ty tři nakonec rozlišuje jenom jejich schopnost odolávat zubu času. Ve skutečnosti totiž každá pověra jednou byla součástí něčí briljantní mysli a musela si projít stejným procesem jako ostatní. Jako příklad si můžeme vzít třeba velice rozšířenou pověru, že takzvaný V znak nebo Včko znamená mír. Její historie lze vysledovat do dob, kdy spolu válčila Francie s Anglií. Francouzští vojáci údajně sekali Angličanům tyto dva prsty, aby jim v budoucnosti znemožnili používat luk. Když Francie prohrála, jako vždycky, ukazovali na ně Angličani tyto dva prsty. Všichni moc dobře víme, jaké prst na ně ukazovali. No ale někdo si to upravil a napsal na Wikipedii, že to znamená mír. Od tam už si to převzali všichni kronikáři a historici jako ověřený fakt. Potom za pár set let přišel nějaký myslitel s otázkou, jestli to je pravda. A po nekonečném vědeckém dohadování bylo veřejnosti oznámeno, že vlastně vůbec neví, co to znamená. Jelikož ale tehdejší vědci mluvili polovinu slov v latině, měli obyčejní nádejníci celý projev dost cenzurovaný. Burani. Latinsky umí každý. Nejmoudřejší z vědců se tedy zhodli na tom, že V symbol znamená mír. A tak doporučujeme, abyste to moc používali. Jo, mír, mír, lásku. No oni jsou snad úplně vypatlaní. No a dneska se chci na čtyři takovýhle pověry podívat. A jestli správně počítám, tak máme jednu z krku, takže vlastně už jen tři. Bojíte se pátku 13. Nebo máte dokonce paraskavedekatrifobii? Nebo ještě hůř frigatriska idekafobii? No tak to jste tu správně, já vám totiž můžu pomoct. Pro překonání paraskavedekatrifobie nebo frigatriska deka... No prostě nejjednodušší způsob, jak překonat tento strach, je ustanovit si místo 13 nějaký číslo, které se používá o dost míň. A nebo spalit kalendář, to je na vás. Doporučuji vybrat číslo s vyšší hodnotou než jednu v měsíci. Tak vám totiž odpadne váš smolný den. Tak třeba 43,84. Skvěle funguje hodit před to minus. Nebo třeba faktoriál. A ještě tu samozřejmě možnost změnit kalendář. Třeba ten majský by vás obtěžoval jen jednou za 2012 let. No když jsme tu měli rady pro lidi, co věří na smůlu, tak bych tu měl asi poradit i lidem, co věří na štěstí, nebo přesně na bohatství. Kdyby někdo nevěděl, tak existuje taková pověra, že když si dáš šupinu do peněženky, tak ti to přinese bohatství. Historie této pověry sahá svými kořeny až do začátku druhého tisíciletí našeho letopočtu. Přesně začátek léta roku 2018. Roku, kdy američtí vědci zjistili, že každý muž se jednoho dne uvědomí, že je rybář. Ne, to nemůžu. Chtěl jsem tu mluvit o tom, jak si všichni kupovali tolik rybářských prutů a šupin, že šupiny nakonec došly a vrchní rada ČSRPB, což kdyby někdo nevěděl, je v plném znění Česká státní rada pověrčivých babek, se nakonec musela zhodnout na tom, že šupiny prostě došly a tak
že ti štěstí může přinést i trsátko. No, ale to mi za to úplně nestojí, protože ČSRPB na mě má spadnout už pár let a nechce, by mě žalovali jak Magdalenka, Apolenka nebo Veronika, když jsem ve školce přišel a vyklopil jim kýbl s pískem na hlavu. Jen tak nakonec musím říct, že tahle pověra se mi líbí víc než ta s pátkem 13. jelikož tě nějak neomezuje. I přestože nevěřím, že by to mohla být pravda, tak to na tebe může mít aspoň jistý pozitivní placebo efekt. Příklad. Seš v herně a hraješ ruletu. Normálně by se zdržel při zemi a moc nevsázel. A postupně ten večer prohrál balík. Dnes ale ne. Dnes máte šupinu v peněžence a ta přece zabrání jakémukoliv neštěstí, co by vás ohledně financí mohlo potkat. Tak vsadíte všechno na jedno číslo. Ruleta se roztáčí. Kulička skáče a všem se zatají dech, jak se otáčky celého mechanismu postupně zpomalují. Jo, a jestli si teď myslíte, že řeknu něco hrozně vtipného, jako, no, prostě abych to zkrátil, pak prohráte balík. Tak máte pravdu. Přesně to mám v plánu říct. No prostě abych to zkrátil, pak prohráte balík. Vzhledem k tomu, že už nemáte ten den co vsadit, tak odejdete domů a půjdete spát dřív než ve 2 ráno. Takže v práci budete další den podávat tak skvělé výkony, že vás povýší. Nebo aspoň nevyhodí. Nebo možná vyhodí, ale se slušným odstupným. Nebo možná bez odstupného, ale aspoň jste se po dlouhé době dobře vyspali. Možná jste se někdy setkli s tím, že jste nad něčím vyjádřili vděčnost, nebo jste prostě zmínili, jak jste s něčím spokojení, a někdo řekl něco jako, zaklepě to na dřevo. Cože? Máš tu dřevěný stůl, tak do něho 3x klepni. Co to je za krávinu? Prostě klepej. Nebudu klepat. To si píš, že budeš klepat. Zaklepej si bačkorama, ty svině. Hej, zas klidu, jo. Šance na tu tvoji postupku ti zmizly už v minulém kole, takže pochybuji, že chceš přihazovat. Každopádně už čekni, přihoď nebo to polož, zdržuješ hru. Joho. Ček. Možná tak mimo ten poker, je docela slušná pravděpodobnost, že když po vás někdo chce, abyste do něčeho zaklepali, tak je to kvůli téhle pověře. No a proč se vlastně klepá do dřeva? Jestli jste trochu obeznámeni s akademickou částí lidské kultury, přesněji Murphyho zákonem, tak víte, že s tím nemá totálně nic společného. Ale mimo vědu se používá ve slovním spojení Murphyho zákon místo zákonu schválnosti. Každopádně, spoustu lidí věří, že když upozorní na něco, co je na jejich současné situace pozitivní, například je bouřka a někdo řekne, jsem sice celý mokrý, ale aspoň na mě díky tomuhle stromu nefouká a nejsem tady nejvyšší bod, tak to zakřiknou a tak zvýší šanci, že přesně to, o čem mluvili, se pokazí. V našem případě do stromu hodí blesk a nejen, že toho týpka pod ním zabije, ale ještě se obrátí vítr a začne na něj foukat. No a pověra spočívá v tom, že pokud v tu chvíli, co něco zakřiknete, zaklepete na dřevo, tak tím přejdete nechtěnému neštěstí. Osobně tuhle pověru moc nemusím, protože vás v praxi obtěžuje ještě mnohem víc než ta s pátkem 13. V tomto případě se totiž nebojíte smůly párkrát do roka, ale několikrát denně, možná několikrát za hodinu. A pak jsou tu samozřejmě ještě extrémnější případy. Řekněme, že musíte vyklepat morzovkou SOS, jinak umřete. A zrovna když vás konečně začne na druhé straně poslouchat někdo, kdo taky umí morzovku, tak si řeknete, jen aby neodešel. A pak to rychle zaklepete, aby jste to nezakřikli. Doteď měl podezření, že to klepání, co slyší, není jen kapající voda, vítr nebo nějaké zvíře. Tak začal poslouchat. No a když už si byl skoro jistý, tak jste ho totálně zmátli těma 3 rychlýma úderama do dřeva. No a nebo byste s trochou štěstí vůbec nic nezměnili, protože v morzovce vypadá SOS nějak takhle. Tak to by bylo všechno pro pověry, asi jste si všimli, že jsem začal dávat mezi obrázky i videa, aby bylo pro jednou i na co koukat. Tak mi sem můžete napsat, jestli je to tak lepší a já jen doufám, že jsem někam nezapomněl hodit nějaký ten zdroj, protože nechci, aby mě YouTube úplně zničil za to, že jsem někoho zapomněl označit. No nic, vy běžte nejlíp vypnout tohle video a Wi-Fi a třeba se zaběhat nebo udělat pár kliků, ať vypadáte tak krásně jako já. A pověra na závěr. Mezi starými keltskými druidy se říkalo, že když dáte like na toto video, budete mít dalších 7 minut štěstí a uděláte mi radost. No a že když ne, tak do týdne zemřeš. Takže čau paca pusu.